Když byste udělali mezi kouzelníky nebo mudly anketu o tom, jaké kouzlo je nejčernější z černé magie, mnoho z nich by vám pravděpodobně řeklo Avada Kedavra. V určitých případech ale někteří kouzelníci za horší považují osud, kteří mají oběti kletby Cruciatus. Co je potřeba k seslání této kletby, která se nepromíjí? Co oběť ucítí, když je zasažena? A proč a v jakých případech použil tuto kletbu Harry Potter? To všechno se dozvíte v dnešním videu, tak nezapomeňte na odběr, aby vám už žádné další neuteklo a můžeme jít na to. Kletba Cruciatus, známá také jako mučící kletba nebo Crucio, je jedna ze tří zapovězených kledeb. Při jejím úspěšném seslání pocítí zasažený tvor nebo kouzelník pronikavou bolest, kterou sám Harry popsal, jako kdyby měl celé tělo v jednom ohni a hlava mu měla každou chvíli puknout. Při delším a intenzivnějším vystavením tomuto kouzlu je pak možné, že kouzelník přijde o rozum a šance na zlepšení z tohoto stavu jsou téměř nulové. Jakékoliv použití této kletby na člověku vás okamžitě pošle do Azkabanu. Jedinou výjimkou je, pokud by se vám podařilo dokázat, že jste toto kouzlo seslali pod vlivem kletby Imperius. Vlastnosti. Crucio kromě mučení oběti dokáže také prolomit paměťové kouzlo, což nám demonstroval i sám Lord Voldemort na Bertě Jorkinsnové. Tom Riddle tak sice získal informace o Bartym Skrku mladším, ale Bertino tělo a její paměť byly ve stavu, ve kterém už nebylo možné je vyléčit. Kouzelník se sice mohl pokusit podobně kouzlo použít na strážce tajemství Fideliova zaklínadla, ale efektu žádného tentokrát dosáhnout nemohl. Kromě toho také kouzlo šlo použít na získávání informací z obětí nebo při duelech. Pokud se pak kouzelník netrefil do něčeho živého, tak byl zasažený objekt roztříštěn. Seslání. Obdobně jako je tomu i u kouzla Avada Kedavra, o kterém už video vyšlo, tak i toto kouzlo není možné úspěšně seslat pouhým pronesením zaříkávadla. Kouzelník musí chtít oběti upřímně a doopravdy ublížit. Nestačí tedy být jen naštvaný, protože Harry kletbu na Bellatrix neseslal i přesto, že před pár momenty zabila jeho kmotra Siriuse Blacka. Úspěch pak už ale nastal, když Harry kletbu seslal na Amicuse Kerouga, který plivnul profesorce Gonagallové do obličeje. I tak ale účinek kletby moc velký nebyl, protože kouzlo jen Amicuse odhodilo do vzduchu a ten omdlel. Opakem je tak Bellatrix, která díky své sadistické povaze kouzlo sesílala bez problémů a to nám i hodněkrát předvedla. Pocit. Harry popsal svůj pocit po zasažení touto kletbou, jako kdyby ho bodali tisíce rozpálených nožů. Všechny kosti v těle měl v jednom ohni, hlava se mu chtěla každou chvíli rozletět na tisíce kousků a oči mu měly vyletět z důlku. Oběť si tak proto při pociťování této ohromné bolesti často přála, aby radši umřela, než aby musela dál žít v tomto stavu. Crucio! Historie. Kletba Cruciatus byla vynalezena na začátku středověku černokněžníky. Podle Bartyho Skrka byla v jedné době velice populární a můžeme usuzovat, že to kromě kouzelnických válek byla i tato doba, kdy se pravděpodobně Crucio používalo při soubojích a namučení obětí. Změna ale přišla v roce 1717, protože tři kouzla byla vyhlášena jako zapovězená. Kromě nechvalně proslulých kledeb Avada Kedavra a Imperius se jednalo právě i o Crucio. Jakékoliv použití tohoto kouzla na čarodějovi nebo mudlovi tedy znamenalo poslání kouzelníka do Azkabanu bez možnosti odvolání. Existovaly ale dva způsoby, jak se vězení vyhnout, a to dokázání toho, že kouzelník jednal pod vlivem kletby Imperius nebo že se jednalo o nezbytně nutnou obranu. Na spoustu kouzelníků, kteří byli strážci tajemství Fideliova zaklínadla, byla tato kletba spolu s kletbou Imperius sesílána, ale ani jednou to nevedlo k úspěchu. Tajemství totiž musí strážce prozradit dobrovolně a ne z donucení nebo při účinku nějakých kouzel. Během první kouzelnické války ale nastala výjimka a používání kouzla Crucio bylo spolu s ostatními zapovězenými kletbami povoleno. Za tímto rozvolněním stál Barty Skrk mladší, který povolil jako vedoucí odboru svým bystrozorům, aby tato kouzla proti smrti jedům používala. Po válce byla tato výjimka zase zrušena, ale se sílání tohoto kouzla jsme se stejně dočkali. Postarala se o něj čtveřice smrtijedů ve snad nejznámějším případě použití kletby Crucio. Bellatrix, Rodolfus a Rabastan Lestrangeovi spolu s Bartym Skrkem mladším se po Voldemortově porážce vydali svého pána hledat a podařilo se jim zajmout bystrozory Franka a Alici Longbottomovi. Ti byli mučeni, protože měli prozradit Voldemortovu polohu, kterou ale ani neznali. Dlouhé vystavení mučící kletby s rukou mocných kouzelníků na nich zanechalo známky a oba bystrozoři tak přišli o rozum a skončili v nemocnici svatého Munga pro kouzelnické choroby a úrazy mezi dlouholetými pacienty. Všichni smrtijedi byli za své chování posláni do Azkabanu, ale už nic nepomohlo zlepšení stavu Longbottomových. Vím, že tato osoba se podílela na zajetí,
a pomocí kletby Cruciatus na mučení mistro Zora Franka Longbottom a jeho ženy. Mezi válkami jsme kouzlo mohli vidět použít stejného člověka jako po válce, a to Bartyho Skrka juniora, který ho předvedl studentům 4. ročníku v Bradavicích v přestrojení za Alastora Moodyho. Ministerstvu se ukazování těchto kledeb studentům nelíbilo, ale pravděpodobně bylo legální, protože se nejednalo o živého tvora, ale pavouka. O rok později pak byla výuka obrany proti černé magii úplně odlišná, protože Dolores Umbridgeová odmítala, aby studenti vůbec nějaká kouzla praktikovali. Tento její odmítavý přístup ale sama nedodržovala, a to obzvlášť, když nemohla z Harryho dostat informace o Brumbálovi. Situaci se ale povedlo zachránit Hermioně, která si vymyslela falešný příběh a odvedla Dolores do lesa. Teprve pár hodin poté se pak i kouzlo pokusil použít Harry na Bellatrix poté, co zabila Siriuse Blacka. Jak ale správně poznamenala, tak Harry doopravdy nechtěl ublížit a kletbu tak neseslal úspěšně. O rok později se toto kouzlo pokusil použít Malfoy na Harryho a neúspěšný pokus pak byl i na straně Harryho, který chtěl tuto kletbu seslat na severu se Snape'a. Ten ale díky nitrospitu odhalil, co chce Harry udělat, a včas mu v tom zabránil. Touto událostí ale s nelegálním sesíláním kledeb, které se nepromíjejí, končíme, protože se Voldemortovi podařilo infiltrovat ministerstvo kouzel a Avada Kedavra, Crucio a Imperio tak byly legalizovány a každý je mohl používat, jak chtěl. Aby toho nebylo málo, tak se tato tři kouzla také začala vyučovat v bradavické škole čar a kouzel, a to Amicusem Kerouem v hodinách černé magie. Kouzlo Crucio pak bylo trénováno na těch, kteří dostali nějaký trest, a nejlepšími studenty v tom byli samozřejmě Crabbe a Goyle. Na dnešní hodině černé magie jsme měli cvičit kletbu Cruciatus. Na prvácích. To jsem odmítnul. Crucio použila Bellatrix Lestrangeová i na Hermionu Grangerovou v sídle Malfoyových. Vyslýchala ji totiž a snažila se zjistit, odkud získala Nebelvírův meč. O 2 měsíce později mučící kletbu použil Harry Potter, a tentokrát i úspěšně. Stalo se tak v Havraspářské kolejní místnosti v Bradavicích, kde Amicus Kerou urážel profesorku Gonagallovou. Kromě bitvy o Bradavice naposledy tuto kletbu použil Lord Voldemort na Harryho v zapovězeném lese, ale nepovedlo se mu ji seslat správně, takže Harry mu se nic nestalo. Po válce pak bylo použití této kletby znovu zakázáno a byl také navrácen trest pro každého, kdo tak učiní. Doživotí v Azkabanu. Odražení. Po seslání není jednoduše možné se tomuto kouzlu bránit. Kouzelník se tak musí ve většině případů schovat za nějaký objekt. Druhou možností je podstoupit bolest, kterou kouzelník ucítí, ale toto byla jen krajní možnost a většina kouzelníků by stejně po ní nebyla schopna se dál bránit. Pravděpodobně nejúčinnější bylo zabránit čarodějovi v dokončení zaříkávadla, což udělal například Severus Snape Harrymu díky nitrospitu. Dál už se ale dostaneme do velice specifických situací, do kterých se většina kouzelníků nedostane. Kouzlo Crucio se podobně jako Avada Kedavra může ve vzduchu spojit s jiným mocným kouzlem a kouzelník pak má možnost bojovat, aby právě jeho kouzlo vyhrálo. Crucio také nebude bolet kouzelníka, pokud je opravdovým vlastníkem hůlky, která kouzlo sesílá. To byl i ve spojení s Voldemortovým přesvědčením o Harryho smrti případ toho, co se stalo v zapovězeném lese. Harry jako pravý vlastník bezové hůlky proto necítil žádnou bolest po zásahu Voldemortem, ale jen byl o kousek odhozen. Avada Kedavra! Crucio je také možné zablokovat obzvlášť silnými štítovými kouzly v kombinaci s jinými ochrannými kouzly. Důsledky. Pokud je účinkům tohoto zaklínadla kouzelník vystaven delší dobu, tak hrozí, že bude trvale poškozen jeho mozek. To se stalo například Alici a Frankovi Longbottomovým, a ti tak museli celý zbytek života strávit v nemocnici svatého Munga a se svým synem téměř nemohli komunikovat. Zaříkávadlo. Crucio pochází z latinského mučím. Cruciatus pak můžeme přeložit jako bolest nebo mučení, což nám dává poměrně přesný příklad toho, co kouzlo dělá. Pokud se vám video líbilo, nebojte se mu dát like a podpořit ho tím. Do komentáře můžete zase napsat, na jaké další kouzlo se v sérii Kouzelné formule těšíte.